Čuste lidi, já vás vítám u nového videa a dneska se jdem podívat na opening z Brawl Passu, který zatím mám jenom 10, já zatím mám jenom 10 těch týrů, tady jsem to už otevřel, ale teď mám nový Brawl Pass, takže tady všechno otevřu a v příštím videu z Brawl Stars se uvidíme na týru 20, kdy se otevřeme obojí dvojí, i to horní, i dolní Brawl Pass, ok? 1000 blingů. Nový pin, hezký. 100 powerpointů na draka, teda powerpointů kreditů. Tady máme blingy, 1000 coinů. Potom následovně tady player ikonka, dalších 100 kreditů, další blingy, gemy, player ikonka a nakonec powerpointy. No a jinak, abyste si všimli, mám 22 415 pohárků. Teď jsem hodně lůznul, hodně, no ale to je jedno, ale tady máme když tak klub FNBS FIFA Crew, takže kdybyste se chtěli připojit, tak můžete. Je tady 26 lidí, nebojte, uděláme ještě víc místa, protože tady máme, tady zítra bude vyhazov, takže musíte se připojit, abyste měli 1000 pohárů, takže to doufám, že máte. Tady budeme tyhle poslední dva se vyhazovat. A no, to je asi pro dnešní video vše. Ještě vám ukážu své brawlery. Mám tady Hypercharge na Edgara a tak. Prostě mám tady všechno. Edgar, Shelly, Nita, Colt, El Primo, Poco, Rosa, Daryl, Ems, tak dále. Mám tady 2 legendárky. A já vám tady ukážu, tady se podíváme rarity, když se zajdeme dozadu, tak vidíte, tady mám 4 legendárky, co je vše, Spike, Crow, Sandy, Search, no a já si myslím, že pro dnešní video je to všechno, ještě vám ukážu Dynamika, Robomike, no. A ještě, co jsem vám chtěl ukázat? Nevím, no. Ještě můj profil, lidi, omlouvám se. No to je